Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za temné elfy. Pár zajímavostí se tu děje. Největší z nich je asi tenhle pokus o přepad Agholu, který se rozhodl najednou se tady objevit. Jak se jmenuje? Engra Stixon se svou armádou, která je tvořena naštěstí jenom z pěchoty a z trolů, což naše pěchota a obzvláště naši kopíníci a střelci nebudou mít vůbec problém s tím poradit, si myslím. Kdyby to byli jezdci, tak už je to jiná záležitost asi, i když zase naši střelci si poradí i s jejich jezdci, takže Norska, pokud nevyrukuje s nějakýma bestiema, jako jsou mamuti a tohle, tak základní jednotky nás neohrožují. Dobře, no my odklikneme kolo, protože nic jenom nezbývá. Můžeme provést obřad, jo, tenhle provedeme obřad, máme někde problémy s veřejným pořádkem. No, máme takový problém, že nemůžeme vyjet, to je ten největší problém, si myslím. A určitě by se hodilo získat, tady máme velký problémy, určitě by se hodilo získat jakoby rezervu ve veřejném pořádku takovou, abychom se nemuseli o to strachovat. To znamená, tento obřad provedeme stojí 100 jenom. Takže tak. Výborně. S tebou tady můžeme vyjet. Poklady se tady podívat. Budeme lovit poklady. Skupina přeživších, tíže se tam plížíš a slyšíš, jak hovoří o spouře, o tom, jak nenávidí tvůj režim. Uvězní je uvnitř skladiště a spalie. Žádej, ať se vzdají, odejdi, nabídním obchod. Veřejný pořádek plus 3? Vidíš to. Upalte zbouřence a máte veřejný pořádek plus 3. To je krása. Karontkár a otrokářova pozice. Jop. My můžeme teda vyjet. Mimochodem Díky. Tak, tady se to trošku zlepšilo, ale stále je to katastrofální teda. Penízky si necháme. S tebou jsem... Se všema jsem jel v podstatě. Elizabeth můžeme poslat. Ale už tam posíláme Kurufora. Elizabeth nebo Kurufora. Elizabeth má zajímavější jednotky. Kurufor bude stačit. Elizabeth bychom tak mohli poslat na jich pomoc. Proti síni Ježibaby. I když naše vztahy se zlepšují. Potřebujeme, aby naše vztahy se zlepšovaly. Zde bych potřeboval, aby se naše vztahy zlepšovaly. Jaká je tady obrana? Tak tady budou potřebovat dvě armády na dobití tohohle. Dobře. Jdeme dál? Uvidíme. Co přinese další kolo? Ještě jsme ani nenarazili na kult rozkoší, teďka jsem tak koukal. Tam proběhlo. Druhá hratelná frakce. Co pak chcete? Obranné spojenectví. Jo, beru, ale můžeme nastavovat cíle. To se mi klidně jako bude hodit zase. Mírová smlouva, jo, takhle, a ne. Agol? On mě odhalil. Sakryš. Zrada, jak mohl odhalit? Jak mohl odhalit Malekitovo přepadení? To musí být zrada. Kde pak máte pokusy o přepadení? Tady někde jsou. Tady, Blokoval armádu, neuspěl. To vím, že neměl.
Náklady na verbování jednotek plus 25% všechno vojsko, všechny frakce, 3 kola. OK, neverbujeme. Hoši. Nechcete, dobře, tak nic, už jsem myslel, že byste chtěli třeba spojenectví, ale evidentně nejste připraveni na to být součástí velké armády. Kde seš ty, kamaráde? By mě zajímalo, kde seš. On byl někde skrytý a já ho nevidím, že samozřejmě. Tady mě by to ale zajímalo, tady je jeden, ale to je tam ten Yoda. Že byste zautočili, a oni nechtějí útočit na tyhle, oni s nima jsou za dobře. Oni by mohli zautočit na síně žibaby, ale upřímně. Jo, my nejsme s nima ve válce, takže ne. Tak dobře, tak se tím počkáme, hele. Já nechci vylašovat válku ještě. Tam jediná armáda by asi úplně nebyla ideální pro tento úkol. Palác zkázy. Hele, zautočíme na ně. Malekit tady nebude čekat na nepřítele, ale přijde za nepřítelem sám. Dobře, poklad nějaký. Dejte mi poklad. Ježiš, my to musíme obět. Dejte mi poklad a neštvěte mě. Žádný poklad není. Tady je poklad. Dobře. Tak, aspoň něco. Aspoň něco. Vyrážíme. Výborně. Ty. My se usadíme. Paráda. Tak. Pilíři. Černý pilíř, co jsme tady chtěli dělat? Nemám nejmenší ponětí. Pravděpodobně vybudovat nějaké vojenské jednotky. To budeme muset udělat i v rovině záští, protože tohle už je plný. Tady máme tohle z nějakého důvodu a já ty stíny moc úplně nemusím, upřímně. Není to můj typ jednotek. Takže vybudeme normální tyhle ty jednotky. Možná by to bylo lepší vybudovat v rovině záští, protože to je tak hezky jako ve vnitrozemí. Tím pádem bude díl trvat, než ji nepřítel zničí a bude tak daleko delší možnost v případě ohrožení verbovat jednotky v téhle provincii. Jo, to nezní špatně. Co tady ale teda postavíme? Cestu. Jo, cestu. Ať je tady pohyb rychlej. Růst, pohyb, příjmy sotropů. Klasika. Dobře, no a Maleky zautočí na tohle parchanta. A sice je to bitva automatická, ale my si ji vybojujeme. My si ji vybojujeme, protože už jsme dlouho zase za nic nebojovali. A tak si aspoň dáme nějakou bitvu zase. 15. To není mnoho. Zkusíme štěstí. Druky zkusí štěstí a 7. Tak nic no. Vypadá to, že budeme útočit ještě navíc do kopce. To nám ale úplně nevadí. Bych potřeboval ještě tady jeden šípomet. On má hodně trolů, co? Takže uděláme tu formaci, o který jsem kdysi mluvil, a to cik. Za trpasíky jsem o ní mluvil. Nebo tady? Cik cak. Aby vždycky byly takhle regimenty. Kušníci, tam na střelci. Jedna řada, tyhle bych taky potřeboval si vyměnit za někoho, za ty lepší temnostřelce. Truky! A možná se zbavit jednoho, dvou
Proč je tam ta značka? Co to dělá? Vidím poprvé tu značku. Cože? Otravte vodu? Ale zase to nebude přehánět, doši, jo? Jako... Je to jste vy? OK. Jo, vy jste tady. Dobře. OK. Ale tady nám došli už ti šermíři, tak sem dáme klasický kopíníky. Kopíníky. Tak, Malekit samozřejmě půjde... Ale půjde úplně v čele. Tady ukazuju, tak... Jako fakt? No proto. Ty půjdeš v čele, ať můžeš útočit všude možně. Nagaronská stráž, já jí moc nevěřím. Po několika neúspěších s ní, takže... zůstanou jako ochranka pro šípomet. A jo, oni se stahujou přesně za naši hranici. Vy se přesuňte. Tak. Nezastavitelná síla druhý postupuje vpřed. V tom kopci to bude docela zajímavý. Tady je jejich velitel. Má hezkýho koníka. On to někdo schytal. Akorát bych potřeboval, aby si pálil na kole. A nebo jak nechat počítač vyprovokovat. Přesuňte se spíš doprava. Skrýte se. Natočte se. Natočte se. Natočte se. Natočte se. Pauza. Zasypte je. Ne, vy zůstaňte takhle, jak jste. A pak je zasypte. Vy palte. Vy udržíte distanční režim a palte. Vy palte. Vy se přesouvejte. Tak, ty. Má milá zlatá boubelatá kouzelnice. To asi není úplně ideální. Obrana v průrazné zranění, způsobené zranění střelbou. Máme klasickou ohnivou kouli. Malekit. Mrazivý poryv. Ona přestřelila samozřejmě. Proč ne? Pal sem. Pauza. Jo, naše postavení bylo výhodné. Tak, ti zdrhaj. Ale mě se trošku nelíbí. Pal. Zkus na ně. Malekity, ty musíš na něj.
Tak. Obrana blízka průrazné zranění, sem hledáme, tím jsme si vyplýtvali kouzla. Palte sem, zautočte na troly, posuňte se. Palte sem. OK, přesuňte se sem. Podpořte je palbou. Jo. Samozřejmě to jsem čekal, ale... Pryč. Pryč. Oni vůbec... Neposlouchaj. Jo, protože... Aha. Zrada. Oni vůbec neposlouchají v tom režimu. Roztáhnout se. Uzavřít. Au. Stáhnout. Nahradit. Pal. Malekit. Útok. Ne, na tyhle, útočte na tyhle, střílejte na tyhle. Wow. Tady nám dávají docela na kotel. Přesuňte palbu sem, nahraďte je tady. Vy zpět, ústup. Tak. Sakryš, wow, tady dostáváme těžce, ale. Útoč, holka, útoč. Kde je ten jejich kouzelník? Malekite. Tak. Útok před. Pal. Vítězství. Trošku drahé vítězství. Některou tu pechotu to teda brutálně semlelo. Oni nejsou, jako oni jsou dobří ty jejich pěšáci, ale nejsou... Nevydržej tak dlouho třeba jako trpajzlici nebo ještěři. V tom boji. Jo, a přitom mi to hlásilo, že to bude jasné vítězství. Ta hra. Přitom mi to hlásilo, že to bude jasné vítězství. A bylo to... Nebylo to úplně jasný. Nebylo to úplně ložený. A za ještě teďka ten minulý díl, jestli teda to vyjde ve správném pořadí, jak by to mělo vyjít, tak tam Krogar útočil na ty vysoký uzly a ta hra mi hlásila, že to bude... Převaha, ale jenom vlastně 2:1 a budu mít, co budu mít, a když jsem to řešil automaticky, tak jsem přišel o 2 regimenty, když jsem to pak bojoval, tak to bylo absolutně neskutečně jednoduchý. Tak, ale porazili jsme je všechny, výborně, já to zabírat, budeme obsazovat, asi to obsadíme, potřebujeme chvilku doplnit, tak to obsadíme. Obsadíme to, budeme doplňovat jednotky, vylepšíme, potřebujeme vylepšit asi kopíníky, jasně, tak, a green, tobě, co tobě, holka, to už jsem ti dal, ok, Kainův totem, tak budeme vylepšovat normálku, tak, Lord of the Black. S tebou jsem jel. OK, tak jo. Jo, dobrý, to je normálka. Pevnost zatracených. To je jiná provincie. To je tady. Jak to, že tohle je... Tohle je tady.
My si tady vylodili. My si tady museli vylodit, to nejsou jejich sídla. Oni mají kolik sídel. Dvě, to jsou jejich sídla. OK. Oni zhromažili veškeré své jednotky, aby sebrali něco. Hele, holka, můžeš ještě, nemůžeš už, ty jak jsi bojovala, tak už nemůžeš nic. Ty máš level 1, on má level 2, myslíte, že to můžete dát dohromady, tenesko? Uvidíme. Tak, palác zkázy. OK. OK, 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 tak. Kdo ještě? Ty máš... Kdo seš? Kdo ty seš tenhle? Malevolent Lord, OK. Pozbudíme. Tak. Úplně asi ne. S tebou. Půjdeme se podívat semhlec. Půjdeme lovit poklad. Zatopená zbrojnice. Obránci toto nově zničeného města nepochybně s dlouhým obléháním nepočítali. Při svém pátraní totiž nacházíš hluboko uvnitř krypty tajnou rozlehlou podzemní zbrojnici. Získej zbroj, zanech zbroj, vezmi co se dá, zbytek nech, najdi způsob, jak vyplnit zbrojnici. Jediný problém je, jak je dostat, najdi způsob, jak vyplnit zbrojnici. 15%, 15 zbroj pro všechny jednotky, 5 kol, ok. Yes, kill. Jo, až příště vlastně. Předbíháme. Tak. Počkej, poklad. Nejdeme na poklady? Ne, to už jsem byl, sakra. Jo, tady máme, my tady máme tohle, no vidíš to, veřejný pořádek plus 21, no to je krásný, ale to úplně nepotřebujeme. Kolik máme otroků tady? 7%. Příjmy z otroků, růst. Potřebujeme růst. Přebytek 2, potřebujeme přebytek 5, potřebujeme přebytek zde. Jo, máme to takhle. A postavíme teda tohle. Tak, dobrý, další kolo. Předpokládám, že Aghol nemá už jinou armádu, kterou by nás ohrozil. To by na frakci jako s dvouma sídlama bylo trošku moc, si myslím. Tyrione, co chceš? Vyhlásit válku. Jo, oni mi vyhlašou válku, aha. Proč mi vyhlašujete válku, co jsem vám udělal? Tak jo, no. Když mi chcete vylašovat válku, tak si to užijte. Nevím proč teda, ale... Evidentně jste to potřebovali z nějakého důvodu, i když jste úplně na jim... víceméně kontinentu. Midenland a Ostland sjednali mír, to jsou šikovní hoši. Jo, já už to chápu možná. Úspěch. Co udělal? Ukradl technologii. Já už to chápu, tady se zobrazuje vždycky tohle z toho a to je jako posel, jo? Ukazuje, tady má svitek v té ruce levý. Tak to je jakoby posel, který nám přináší zprávu a to samé je za ty trpaslíky, jak jsem se furt smál, že tam je ten týpek s tou gyrokoptérou, tak on je to posel vlastně, on nám vždycky přiletí z gyrokoptéře se zprávou aktuální. No ano. No počkej, sakra. Proč je tady, co to tady je, nákaza chaosu? To posuneme zpět. Ej, když možná, uvidíme příští kolo. Uvidíme příští kolo, tak ty se doplňuj, Malekite, jo. Možná bychom mohli někoho spojit a někoho naverbovat. A můžeme verbovat, nemůžeme. Can you manage?
globálně. I have dark purpose. Bedrahý. Dreadlord, at your command. Se dá dělat. Nemáme ani 800, nemáme. Kde je ten poklad? Tady. Poklad. Oh, shit. 2500. Hezký. Oh, kult rozkoší. Nalezli jsme, co jsme hledali. Poklad. Elizabeth ale by mohla vyjet, si myslím, proti Agolu teďka. Tady je úplně v pohodě morálka, takže ona by mohla vyjet. Nebo víc, spíš teda v jejím případě asi. OK. Teneska, kde seš? Tady seš. Počkej, zkus toho 29%. To je docela blbá šance, 29%. Zvlášť za ty peníze. 60% na hradby, to je už lepší. Stejně neúspěch. Máme specialistu. Tak jo, a tady jsem chtěl, tohle jsem chtěl. Tak. A co je tohle? Proč je to rozbitý? Přístav. OK. Tak. Jop. No, možná jsem se mohl kouknout ještě na kult rozkoší. Na jejich diplomacii, ale... Protože ten jsme neměli v diplomacii, zatím v nabídce, myslím. Já aspoň s kultem rozkoší. Sakra. Jo. Myslíš, že to vyhrajeme? Tamarit je přece jenom level 2. A on je taky level 2 určitě, že jo? Kolik má ty? 20 něco. Tak to je hodně blbý. A Tyrion jede kam jako? Jede na nás s touhle armádou? To jsme pěkně, ale víte, kde jsme. Především, protože to byl můj pokladník. Ach jo, musím verbovat novýho. To je hrozný. Prkínka. A už jsem myslel, že si tady vyřídíme to svoje na tom písečku. Vojenské spojenství. Proč ne? Že si vyřídíme to své na tom svém písečku tady a ono evidentně asi ne. Šup, dělejte, dohrajte už. Bohužel. Co? Jo, aha, to byl úkol, no tak nic. Poputujeme ještě v rychlosti to tady. Ještě v rychlosti, ty. Dobře, poklad řešit evidentně asi teda nemusíme. Jo, akorát já bych docela rád teda... Nechcete, jo? Tak nic, no. Ale zrušit. Epizody je konec. Nebudeme to bojovat, to by se zase natáhlo zbytečně. Necháme tentokrát na automatice. Výborně. Sídlo obsadíme. Frakce zničena. Paráda. Ulala, produkce železa.
ingotů. Ulala. Požírač duší ještě achievement. Při hře za temné elfy naverbuje jednotku rytířů děsu na chladnokrevných. Já jsem naverboval rytíře děsu na chladnokrevných. Chmurné državy, co se sem cpete? Nemá on náhodou? Ha, kolik kol už mám tyhle jednotky? Ta hra mi teďka dala achievement. No tak, to je dobrý joke. Jo, tady stále budeme mít. Ne, nic, musíme se posunout takhle. Dobijeme tohle sídlo. Elizabeth se vrhne na tamto. Kdo ještě? Teneska. Tenesko, myslíš, že... No, počkej, Tenesko, to je drahý. No to zase nemáme, hele. Tady bych taky rád něco stavěl. Se divím, že se tam objevuje, když... 900 to je, jo. Potřebujeme 900 příští kolo. Příští kolo až, no, tak co se dá dělat? Tak v tom případě zautočíme, nebo budeme poškozovat hradby, úspěch, on dostane bodík, poškodit hradby, úspěch, jasně, super, paráda. A tím pádem to tady ukončujeme a já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.